Krásný den. Ráda bych se vám představila. Jsem koučka a mentorka žen a učím ženy, jak žít spokojený vztah a život a mít od života všechno, co si přejou. Protože já sama jsem si zažila, že jsem takový život nežila, jak ve vztahu, tak i ve svém životě. A já vím, že se to dá změnit. Já sama jsem po vysoké škole studovala psychologii, chodila jsem psychologům, párovým terapeutům a nic z toho mi nepomáhalo. Až teprve to, co jsem se naučila v zahraničí, a to ti chci předat. Protože vím, že to jde. Já neučím jenom teorii, ale hlavně praxi. Protože bez praxe se nikam neposuneme. Teorie je všude dost, ale my potřebujeme, aby jsme mohli dělat změny, mít tu praxi. Jak říkám, informace není transformace. Já sama jsem měla velkýho sobce, snažila jsem se ho změnit, ale nic z toho mi nepomáhalo a změnila jsem to právě tím způsobem, který učím ženy, který vím, že funguje a že to funguje na každého muže. Aby tě zase muž lovil a dělal pro tebe všechno, co chceš, byla si na tom prvním místě. Nemyslím tím, aby si měla muže, kam ho postavíš, tam bude, ale byl to ten muž, o který si můžeš opřít, který je tvojí oporou a ty si mohla zlehčit. Neměla si další práci, aby si všechno dělala za muže, ale naopak on byl tou oporou pro tebe. A taky učím ženy, jak můžou změnit svůj život, protože vím, že pokud budou věci dělat jiným způsobem, tak to jde. A já nebudu měnit tebe. Já chci, aby si stále byla stejná. Já pouze učím způsob, jakým to začít měnit. Je to dovednost a je to jednodušší, než si myslíš. Já to říkám na jednom jednoduchém příkladu. Je učitel, který přijde do třídy a děti ho šikanujou, a házejí po něm papírky a pak přijde jiný učitel a mají z něho respekt. Proč to tak je? Protože to není tou třídou, je to stejná třída, stejný děti, ale ten člověk tím, jak funguje, jak vyzařuje, co dělá, jakým způsobem komunikuje, tak se mu to vrací. A já vím, že tohle je úplně stejný ve vztahu i v životě. A jakmile ty věci začneš měnit, tak se ti začne měnit všechno kolem tebe. Protože to jde. Není to žádný EZO, jsou to praktický úkoly, které fungují a který, když budeš dělat, tak to je. Proto tě chci to naučit, pokud chceš, tak máš tady tu možnost to změnit. A já ti tady proto dávám možnost sdílet tyhle informace v rámci online kurzu nebo tady těch rád, který se snažím sdílet, aby si pochopila, že to jde. Je ta možnost, teď je pouze to na tobě. Pokud to chci změnit, tak můžeš, anebo můžeš být na tom místě, kde jsi teď. Ale tam nic nezměníš, protože pokud to nezměnila doteď, tak to bez toho, aby si někoho měla, kdo tě povede za tu ruku a ukáže ti, že když tohle budeš dělat, že to fungovat bude, tak to půjde. Ono je to trošičku jako sval. My, když chceme jít cvičit, tak taky to nejde ze dne na den zhubnout. Potřebujeme delší dobu ty věci dělat. Je to jako kdyby za tebou přišel muž, který je na tebe hnusnej, bije tě a najednou z ničeho nic byl na tebe milej, tak mu to nebudeš věřit během týdne 14 dnů. Ale možná, když to bude dělat měsíce a budou si ty věci měnit, tak začneš věřit, že se ty věci dají změnit a že to jde. Ale je to nějaká doba, která jde, ale já to učím, jak to dělat rychle a efektivně, bez toho, abys to musela dlouho dělat. Jde to a záleží jenom na tobě, pokud chceš. Budu se na tebe moc těšit, pokud se budeš chtít přihlásit do kurzu nebo budeš se mnou chtít individuální konzultace, kde já ti můžu pomoct to změnit, anebo mě budeš sledovat. Přeju ti krásný den a hurá do tvojí změny.